Strana 61, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pan Moudrý si chtěl koupit nové auto za 300 tisíc korun. V bance mu půjčku neposkytli, protože neměl dostatečné příjmy, aby mohl řádně splácet a proto se obrátil na lichváře Jožina. Ten panu Moudrému 300 tisíc korun půjčil, ale pan Moudrý mu po dobu sedmi let musel splácet 11 900 korun měsíčně. Kolik korun musel pan Moudrý lichváři zaplatit celkem? Tak na to si uděláme opět takový malý zápis. Takže to byla úloha A. Co chtěl pan Moudrý auto? A to auto stálo, 300 tisíc korun. V bance mu nepůjčili, protože na to neměl příjmy. On to auto chtěl moc, tak šel za lichvářem Jožinem. Lichváři to jsou ti, kteří půjčují, ale na daleko větší úrok. A je jim jedno, jestli na to příjmy máte nebo nemáte. A teďka ten mu to půjčil, ale to Splátka splácet se muselo, takže splátka sedm let jedenáct tisíc devětset měsíčně, takže pozor, kolik je sedm let měsíců? Tak to je, já si to tady ještě dopíšu sedm let po tisíci jedenáct

Krát těch 11 900. tak to já si napíšu takhle pod sebe. 11 900 krát 84. Tak, kde pak máme pravítko? se musíme zase takhle vrátit. Pravítko, šup, a pěkně přiskočilo. Dobré, tak a počítáme.

Tomu Lichváři potom vrátil, no to je hrozný: 999 600 korun, 300 tisícový auto a za 7 let zaplatil tohleto. No to je, počítali jsme dobře, no jo. Jasný, no tady to bylo jenom takhle, no tak my jsme to vypočítali zrovna na ty měsíce, ale dostali jsme se ke stejné části okolik korun více, než byla skutečná cena automobilu zaplatil pan Moudrý Lichváři. No a tak to máme 999 600 minus těch 300. No to napíšu zrovna výsledek. To ani nebudu počítat jako písemně. 699 600. O tolikle přeplatil to auto. No, tak to teda nevím, jestli se mu to auto opravdu vyplatilo a jestli z toho auta měl opravdu radost. No, někdy musíme svoje tužby trošku odložit, protože na to třeba opravdu nemáme tolik peněz.